máš. Úplně jednoduchá. Krátkej stůžený návazec. Vlas stáhnutý, obyčejný rovnátko. Háček, klasický white gate. Používám od Gardneru. Ono to je jedno. Balanska 24. Takhle jsou ty naše kuličky. Měkoučký, čerstvoučký. Krásně, chili, pálej pěkně, kapři to mají rádi, je to bomba. Mix průměru tam mám 20, 24, 24, 20. Podle mě to funguje dobře, ten mix, rozpouštěj se jinak, je tam furt, měl by tam mít furt co žrát ty kapři. Když fouká, tak tam sypu z pomp, když nefouká, tak krmím blíž. I tam za krmákem. Druhý prut jsem přestěhoval vedle krmného místa asi 20 metrů a to se mě vyplatilo. Přišel ten osobáček. Bomba. Tak. Přišla máma na chili banána. Konečně jsem si zvedl osobáček. Tohle to je prostě top ryba. Mastodon maká jak blázen. Máme poslední noc výpravy. Dneska je to druhá ryba přes 15 kg. Ještě máme před sebou 3 hodinky lovu. Zítra dopoledne, než to zbalíme. Ryby berou pěkně. Třetí záběr dneska.